Takže čau lidi, vítám vás u dalšího tutoriálu, dneska na plugin Jobs. Takže jdem na to, zapneme internetový prohlížeč, stránka v popisku videa na stažení pluginu Jobs, dá ten download a download, tady ten download, tady vpravo, a až to se vám stane, tak si stanete plugin Vault, jinak vám to ten plugin bez toho pluginu Vault nepojede, taky si stáhnete. Pracovat nebudu a že to mám už stáhli a jdem na plochu. Takže otevřeme si svůj server Minecraft, složku plugin a jobs a vault přesuneme do složky plugin. Resetujeme nebo spustíme server, jo, spustím. Takže server se nám pomalu spouští a hluku si ukážeme co a jak dál. Jináč můžete mi psát taky do zpráv na YouTube, mě můžete psát, jaký pluginy bych měl točit a tak jak, co bych měl točit, z jakých pluginů točit a no a napište a uvidíme, já to natočím když tak a takže vytvořila se nám složka job, otevřeme a jak je tady toto, tak otevřeme job config. Teda ne, job config smažeme. A na této stránce v podpopisku videem na ulož to jsem pro vás udělal předpřipravený config na job. Takže to stáhnete, až to budete na ploše, tak se vám tam objeví taky ikona, až se vám stáhne, tak se vám objeví tady na ploše. Složku vložíte do složky jobs. Do složky jobs. Tam to vložíte, otevřete. A tu máte předpřipravený config. Kolik budete dostávat za příšery tady k... Jo, ne, to není. Tady horník. Co tady bude kopat? Jaký orečka? Cobblestone, a to ještě. Tak, pak tady máme digger, to je kopáč, myslím, ale to si nesu jistý. Pak tady je farmář, pak je tu lovec, rybář, pak je tu braver. Pak je tu kouzelník, ten enchantuje věci, myslím. A tady. Takže tady nic upravovat nebudete, takže to všechno předpřipravený. A no to už je předpřipravený a necháte to tak. Vypnete, resetujete server pomocí reload nebo na hostingu tam dáte restart a máte to. A ukážeme si to v hrací část. Takže jsem tu, jsme ve hře a jdeme si ukázat, co a jak s tím máme dělat. Napíše jobs, otazník, tak by to mělo vypsat něco. Jo, tady máte jobs join, transfer, info, fire, reload, level a to. Když dáte jobs, info. Ne, to, jo. Tady máte break, play, skill, fish, craft, small, brave, enchant, repair. To necháte takhle. Myslím a... Fire. Jsem mluvám, že to nemám předpřipravený, ale... jsem to nestihl. Děláte jobs, jo, in, horník. Tak vám to napíše, že jste u horníka. Si jenom vemu sekírku. Se prokopeme trochu do zeme. Ještě si dám game mode 0. A když budete takhle kopat. Když budete kopat, pak napíšu jobs.
stats, jako staty, a tady máte, se vám načítá level a 18, a ještě v chatu máte horník, luka 146, a ještě money, máte 530 korun a kopete a máte 538. Docela dobrý plugin na vydělávání peněz. Je spoustu jiných pluginů na vydělávání, jako například Shopee a td. Ty si taky někdy ukážeme určitě. A kolik máme staty? 86, uděláme ještě ten, uděláme jeden level a vidíte, you are new level 2. Docela dobrý plugin a můžete si dát jops join dřevorubec, jsem dřevorubec, vidíte m a d, takže zrušíte to jobs le a v horník, můžete dělat více prací najednou, myslím že 3, a teď už to je jenom dřevorubec, dám si jenom game od 0. Ukážeme si taky, jak za stromy, co dostáváte. Jenom si vemu hlínu a to vonil. Třeba ten tok. Ještě sekírku si vemu. Game od nula. Píšu lomeno money, 626 korun mám, nebo dolaru, 631, takže jeden nám přidá 5 korun. Jo. Docela dohodně XPček to dává. Takže to bude asi už z tohohle dílu všecko, v příštím díle si ukážeme plugin, asi teda. Buď cedulkové shop, nebo Iconomy, nebo když tak napište a napište, jaký plugin byste chtěli natočit a já ho natočím po případě, nebo ještě Money Drop je taky dobrý plugin a já už za like a odběr budu taky moc rád, mám dva odběry, tak jako aspoň něco, teď jsem začal natáčet taky před chvilkou a ještě v dalších dílech, jako jak byl velký prázdnin, tak si ukážeme, jak si koupit server přes hosting na fakadě.eu. Takže já už se s váma loučím u příštího videa, čau.